Čusan! Lidi, dneska tu máme třetí den zase našich rozbalování Mystery Boxů a dneska máme jaký? Gold. A vypadá takhle. Přesně tak, je to stále krásná krabička, vpředu je napsaný gold, že? No ale musíme říct, že dneska je opravdu těžký ten box, že jo? Něco asi tam bude víc věcí než placky a... No a je hodně těžký. Je hodně. Takže možná tam může i víc věcí dneska. Doufejme v to. A vzácnější. Přesně. Pojď to rozbalit. Já jsem se dneska ještě koukal, co tam všechno může být a tam jsou fakt málo procent. A tam je i poukaz na tričko. Jo? 100%, že máš slevu. Fakt jo? Jo. Super. Tak to rozbal. Tady. Tak a to ukáž na ně. Ještě to otevři pořádně. Takhle. Wow. Co říkáte, jste nadšení? Ať jsme nadšení i my? Jo. Tak se na to podívat. Ukáž. Co to tam je? Tady herníček. Nekecej. Ukáž, tak ho rozbal ven. Až ho vidíme. Označky. Opět označky. Ukáž to. A i tu máme něco. Tak postupně. Tady 100 korun. No tak ukáž. Sleva, kupon, na tričko za 100 korun. No víš, je to slovový poukaz. 100 korunová sleva na tričko, není to paráda? Je to paráda. Je. Tak no. A to máme co? Podmyš. Podložka podmyš, a taková velikánská. Super, a co to je na tom? Diamant. Diamant? Nádhera, krásna, paráda. No jasné, že si to hned dáš. Šup, pod prdel si to dá teď. Tady je potom zase odznáky. Odznačky. Diamant už máme, ale tady je prasátko, lidi. A potom ještě tenhle nový. To si a to je creeper, ne? Jo, myslím, že... Super, creeper nemáme odznačky. Ani tu prasátko. Jo, ani prasátko. No. Šup. A plně nový hrniček, ještě jsme ani v jednom boxu. A je prasátko. A když je. Tak počkej, ukážu ještě creepera. Parada. Monster. Jo, tady jsou samé. Protože tam je taky ten creeper na tom hrníčku. Fakt, ty máš creepera hrníček, nej to super? Jo. To je paráda. Máš creepera tričko, creepera hrníček a creepera odznáček. Jo. Paráda, super. Tak to ale jo. Já jsem asi nejvíc rád za ten hrníček a za tohle. Za tu podložku, jo? Mhm. Super. Odznačky totiž už placky už máme. Aha. Tak tohle pro nás novinka, ten hrníček. Přesně tak, no. Takže tak si se nám na to koukneme. Box vychází na 599 korun ten gold. Jo, a koukneme tedy, kolik může vycházet hrníček. Hrnek. Já jsem viděl, že hrnek je... Hrnek je... Koukneme na všechny zase hrnky, no. Hrnek je tak procent asi tak 10? 10% je, že v balení najdeš hrníček, jo? Jo. Tak super. A podložka 20. Mhm. A s diamantem je to nejlepší. Jo. Je hezké, strašně. Super. Tady je aj... No, to je hrníček, že? Každopádně, asi těžko říct, jestli najdeme ten, co máme. Ale asi stojí 279 korun. Já nevím, jestli to takhle najdeme. Každopádně dáme teda průměrnou cenu 279 korun. A ještě si hrníček. Ukážeme, jaké procenta jsou na tom, aby vám to padlo. Dobře, já takže... Já jsem se ještě při natačením koukal. No. A fakt je to malá šance, že vám padne ta podložka pod myš a ten hrníček. Že to spíš to tričko, nebo ten vak a ty placky. Placky je tak 60%, že vám padne. A potom ten poukaz je 95%, že vám padne v boxu. Jo. 95. Takže my na e-shopu máme tím pádem 100 korun a prostě slevu. Mm-hmm. Takže si to můžeme koupit, co chceme ze 100 korun. Jo. No, ale podložka, čověče... Zkusíme se diamant. Hledal jsem a nebylo. Podložka diamant. Hledal jsem a nebylo. Ale lidi, fakt je hezký. Fakt je hezký, ano. A taková veliká, že? Jo. Tu potřebuji, když hraju Fortnite. Těžko říct, kolik tady tahle ta velká bude vycházet. No, TNT tu je. Ty vogo, to by... Asi 429 korun, jako no, myslím, že už jenom ta podložka jako to vyhrála. Počkej, jako... tady. Že tady musí to smát jak TNT, protože to je taky z Minecraftu. A ano. Podle mě
to úplně stojí stejně koruně. Těžko říct tu velikostí, jako nevíme, co je L a pak jsou XL, nevíme, ale jako podle toho to bude L. Skoro, že nám nepadla tam ta TNT, ale je jo. Fakt hezký. Takže ta L-ka vychází teda na nějakých 429 korun, dejme tomu. A hrníček jsme říkali, kolik stojí? 249 korun, dobře. Tože. A podložka? Podložka. 429 plus hrníček 249, to máme 678 korun, a ale minus pozor, 600. Ne, pozor, 35 od značky, že, plus 105 od značky, je 783 minus 599, tak 184 koruny. Ale viděli jsme dost jako za. Jasné, ale super věci tam dneska, že, hrníček, podložka, a ještě se super. Koukneme, kolik je procent na to, aby se to vůbec bylo. Koukneme, kolik je teda procent a to a bylo kde? A ještě můžeme si to bylo ze včerejška. Takže já jsem fakt za ten hrníček a za tohle rád, protože tohle můžete využít netypicky. Tak, když se podíváme, takže v prvním předmětu tam může být tričko, které jsme tam měli v hodnotě 389 korun. A jo, takhle to je, vidíš to? Tady jsou přímo jejich ceny uveden. A tak to my jsme nevěděli. Tam má 60% slevu, jo, podložka tady podmíže 349. Takže to je malá fakt, že vám padne. Jo. Tam je 20% asi sleva, si myslím, ne? Nebo myslíš, že to je šance, co tam může být? Jo, myslím, jo? Že jo. Aha, tak taška přes rameno, tam je 10% a pouzdro v hodnotě 229 Kč, tam je 10%, že ho tam trefíš. A nebo to úplně říkáme špatně, že jenom je to sleva. Těžko říct, tady je napsáno. Co se skrývá uvnitř? No takže, to je jaká šance? Ne? Jaká to je šance, přesně, říkáš to dobře. V druhém předmětu tam je hrnek, kde je 60%, to jsme trefili. Vlak na záda, tam je 20%. Takže to máme už. Aha, peněženka je 10% a plíšák je 10%, to jsou malé šance. Plíšák jsem chtěl, ale nebyl to. Nebyl. 60% od znaky, tak tím máme 100% zatím, že? Klíčenka žádná, tam je 20%, přívěsek taky žádný, já bych bohužel. Já bych hezky. A podtáce, když nemáme, ten vypadá taky pěkně. Nevypadá no. Úplně. A poukaz na Fej.cz, dárkový poukaz v hodnotě 300, tam je 5% šance a sleva na tričko z naší nabídky je 95%. No to znamená, jsme že dostali. Vlastně to tam trefíte. No a to jsme dostali. To jsme dostali, přesně to tak. Vyhodil? Ne, tady to je, proč bych to vyhazoval. Tady to máme všechno. A my jako tam musíme přijít nebo z internetu? Ne, z internetu se to přijde. Tak nekoupíme si něco. No, uvidíme, koukneme na to. Takže ne, tohle by bylo dneska, pro dnešek všechno. A zase zítra, tak jim to řekni zase, mluv. No, po natačení se koukneme na ten slovovní kupon, takže to jsi mi chtěl říct, jo? Jo, dobré, jo, ježi, jo, nebudete. Dobré, takže zase zítra a zítra budeme mít největší Minecraftový silver. Ne, ten už jsme měli. Měli jsme bronz, silver, gold a pak je diamant. Zítra bude diamond. To není diamond. Je to diamond. Nehrdej se se mnou. Já to vím. Diamond. Jo. Takže zítra se mějte. Čauko. Čauko. A omlouvám se tady ještě Maxovi, protože měl pravdu. No, zítra budeme mít platinum, ne diamant. Trošku zase spletl, protože ten diamant to je vlastně ten nejdražší, který my nemáme. Tady máš diamant. Jo, tady máme diamant, takže jsem úplně tak nekecal. Takže zítra, mějte se. Čauko. Čauko.